Tak děláš? Hele, točím tamhle nějaká šikovná řidička. Ne, kam jdeš? Ale ty chlapci jsou taky docela užní, tyho. Docela jo, no. Zarputile pracují, zarputile. No počkej, ona je zarputila, koukej. Koukám. Jak si to visí z těch dveří. Tam má skýplý kabát normálně. No. No a teď bych to fouknul tam dopředu klidně, no. Proč to tam nedá? Já ti chci asi pak vyjet hele čumákem napřed, ona se posouvání má evidentně trošku. No je to, tyjo. A teď tam zapluj. Ne? No. No. No ale je tam, hele. Korekce poslední. Amputace zrcátek, pěkně. No, tak teď jí chci vidět, to holku teda. Ale to srovná ještě, že jo? Nezdá se, hele. No, tak tam tudy fakt ne, ale. To přepak... Jo, nepřepakne. Slečná si pospíchá. Ještě se záp. Co on dělá? Má toho nějak hodně, hele. No, ještě mu dej, tyjo. No, holka nějaká ve stresu.